Dámy a pánové, závisláci, Zlatozub má choutky na naše města, neboli on tady ztrácí jedno město za druhým, protože Nurgle se s ním prostě nepáře a jemu zbývají už jenom dvě města a tohle to je taková ta verbující posádka, která teda jako může pomáhat něco verbovat. Takže já si myslím, že on si chce někde vytvořit nový prostředí, kde by se jako usídlil. Nicméně na náš úkor to teda jako nebude, s tím ať nepočítá frajer. Nicméně my jsme se v minulém díle postavili tady a uvidíme, co teda jako, až dáme další kolo, udělá. Nicméně nám se tady doverbovaly konečně jednotky a bylo by fajn strestat tyhle ty joudy, co nás tady obklopujou a kradou nám peníze. Tady se koukám, že dokonce i verbuje, takže by bylo fajn mu v tom zabránit. Nicméně dostaneme my se tam, abychom na ně zautočili, já mám takový pocit, že ne. Protože tohle je tak debilní prostředí, že my nemáme kudy tudy. Takže my asi zničíme nejdřív tohle město a pak si počíháme na toho joudu. Ale pochybuju, že v tom městě bude nějak velká obrana. To znamená, že to uděláme automaticky, tam jako se s tím asi nebudeme párat. Nicméně vytvoříme tady další továrnu. Továrny jsou momentálně... Počkej, máme celou provincii, tohle je z nějaký to. Je, počkej, to je od tohohle města, aha. Tyhle vidle, co nám dává tohle? Tohle nám zvyšuje příjem... Rafinérie. Teď nevím, jestli rafinérie jsou ty hlavní budovy. Rýžování zlata. Puškař. Hornická díla. Krutně. Co jsou rafinérie, ty? Může mi to někdo vysvětlit? Na to asi očividně momentálně nepřijdu. Ale koukám, že tady císařovna se chystá někam úplně... Joj, tohle to mě ale tady sejří, nicméně doufám, že neoblehne to město. Protože to by bylo fakt nemilý, protože by nám tím překazila verbování těchto jednotek. Ale my samozřejmě ze Zlatanem zabereme další tady malý město. No a buď půjdeme za ní. Koukám, že to je zase nějaký malý město, na to asi taky jako nebudeme koukat. Postavíme další továrnu, že továren je teď potřeba víc. Počkej. My tady máme poškozenou budovu hlavní. A na to my nemáme suroviny, krucinál. Si ze mě dělá srandu. Nicméně tady by bylo fajn zvednout tohle. Suroviny nemáme, výzbroj šetříme. Tady máme dokonce i hradbu, dvojku dokonce, no vidíš to. A tady máme výzbroj, no dobrá, no. To nám asi bude muset stačit. Skarlix, každopádně mě jako napadlo, že bychom už mohli konečně dobít tohle město. Vypadá to, že už by to neměl být problém. Tak do toho asi dupnem, co? Jdeme si zabrat další město hlavní. Mám takový pocit, že tohle město po tom oblehání bude děravý jak ementál. Nicméně koukám, že já zatím žádný tyhle díry v hradbách nevidím, jak je to možný. Jo, ono je to děravý jak ementál, ale jenom na jedné straně, jo. Věže jsou poškozený, no ok. To znamená, že my si zase uděláme úplně stejnou taktiku jako v minulém díle. A to, že my si ty naše jednotky hezky takhle pěkně rozprostřeme tady. Tyhle ty naše střelce necháme na kraji. Tyhle ty skováme sem. Dělostřelstvo máme nastavený. Nicméně tady my nemůžeme poslat kouzelníka dopředu, aby tam udělal bordel, protože ten náš kouzelník není na tom tak dobře jako ten druhej. Toho budeme muset ještě vyboostit. Každopádně má bombardování, což znamená, že my to tam určitě zbombardujeme. No a naše plíživky.
Naše plíživky půjdou asi druhou stranou. Stejně o nich nikdo vědět nebude. Takže my se to tady pěkně přelezeme a půjdeme jim hezky dozad. Okejdoky. No a tím pádem bychom to měli mít postavený už, ne? Tak jo, jdeme na to. Dělostřelectvo, zničí ty věže, ty už jsou stejně tyhle na spadnutí. No a naše plíživky, ty jdou dovnitř, jo? Naše plíživky si to tady... Co? Proč to takhle celý obcházejí, proboha, může mi to někdo vysvětlit? Koukejte ty hradby přelíst a přestanete se flákat. Nicméně potom obléhání ty jejich jednotky jsou dostatečně poničený, že bychom měli být úplně v pohodě schopný to tam rozrubat. Důležitý je ale sundat ty věže. Tak, jedna je dole, ještě tu druhou. Jak jsou na tom ty naše plíživky, no ty koukám, že oni sice jsou plíživí, ale mají taky krátké nožičky jako trpaslíci. To znamená, že jim to bude chvilku trvat, než ty hradby přelezou. Co mi tam zase škubeš tu židli? Ty potvoro jedna. Já nevím proč, ale Cirinka má neustálý nutkání mi ohryzávat židli. Já tě kopnu do zadku. Pojď sem. Potvoro jedna, vylez. Co to je jako? Co to má být? Co to je? Zlobíš? Zlobíš? Takže pak koukám, kamera mi odjela úplně někam do pryč. No, vypadá to, že ta věž už za chvilku taky padne. Takže se pomalu, ale jistě ženeme dovnitř. Možná je pošlu rovnou takhle dovnitř. Šupky dubky hezky pěkně sem. Tyhle ty střelci... Proč oni stojí tady na těch hradbách? Tam se skovávají nebo co tam jako vymýšlej? No, možná bychom mohli vzít už i kouzelníka dopředu. On už má, jo, má už leteckýho manta. Takže pak máme tam magii Hazhuta. Tady se nám to nějak pěkně šikuje. Tady by to chtělo možná trochu spražit. Šup. No, dobře, no, nebyla to žádná sláva, ale něco to provedlo. To je vždycky důležitý. Máme tady někde pěchotu, kterou bychom jako zrubali. Tady máme pěchotu. Takže páni, ty kopytníci by mohli být jako asi nejnebezpečnější. Komu mi tady pošlem na hlavu nějaký to kouzleníčko? Kouzleníčko ne, ale pošleme jim sem tady ten dáreček. Z tohohle budou určitě velice nadšený. Ho, ale co to tam na ně běží? Hlavně, nezapomenout zase na toho našeho hobgoblina. No, stejně jsme ho tam zase nechali, chudáka. A je mrskneme, nechcete chvilku postát na místě? Nechcete chvilku postát? Prskni jim to tam. To ty naše plíživky, už jsou přes? Šup, dovnitř, jedu. Je třeba napadnout je dozad. Já nevím, proč oni se zhrocujou tady. Tady koukám, že dostali takovou bídu. Možná by to chtělo ty kdáje poslat teďkom sem. Ty střelce bych poslal asi semhle, ať to tam vyřešej. Tady už se nám to dovnitř hrne. Počkej, cože? Jo. My jsme zabrali tu bránu. OK. Máme tady něco, kam můžeme poslat zase... ten náš houkfouk. Kam bychom mohli poslat ten náš houkfouk? Tady to mají všechno tak nějak, hele, tady. Takže oni se hejbou. Oni mi uhnou, že jo?
dobrá rána. Každá rána, která padne na svoje místo, je dobrá. No, měli bychom tady dát nějaký ty přirozený ztráty někomu, ale komu? Ok, tady ty jízdě by to jako vůbec nebylo špatný. Tady by měli dostat zranění ohněm většině, když mi jako zrovna, že bychom používali ohnivý útoky, to se říct nedá. Ale tady na mě někdo něco to střílí. To je absolutně nepřijatelný. Plíživky to tady už řešej. Nicméně kouzlej tady na nás, pryč. Zdrhejte, jak když vám zaprdelí hoří. Každopádně nějak mi chybějí tady jedny plíživky, jo, ty jsou tady. Už to vidím. Krucinál, tady mají střelce. Máme tam něco, co tam můžeme poslat. Pošleme tam našeho šlechtice, ten to tam určitě porube. Tady to něco, to i naši goblini nějak dostávají. Tady ty už jsou volný, tak šup za nima. Šup za nima. Tady stejně tak. A tohle, tyhle ty šmejdy já tady odpálím. Páni, oni mají nějaký přirozený ztráty, co to je? Oh, bombarda Maxima. Vyběžte sem. A vy taky. A jim mrzknem tohle. Každopádně ta magie Hasuta není úplně špatná. Nicméně my tam momentálně nemáme moc, co bychom využili. Proti kontaktnímu boji. Máme tady teda přirozený ztráty, máme tady sníženou obranu, to bychom mohli hodit sem. Sem si hodíme obranu proti všemu, proti čelnímu útoku, proti boji zblízka. No co dál, co dál? Tady to začínáme už masit. Je potřeba zničit tu barikádu. Šup. Jedu. Je to pěkně pomalu, kluci. Asi vás budeme muset bičem pěkně prohnat. Ať trochu zrychlíte svoje úsilí. Tak. A teď tady tohleto doníčit. Počkej, my jsme zase nevyužili toho goblina, jo? Ten goblin tady něco zabíjel, takže... Využit byl, ne úplně na maximum, ale krucinál. Ok, tohle se mi vůbec nelíbí. Tohle se mi vůbec nelíbí. Ale vůbec. Já jsem tam ty střelce nechal, aby to tam bránili. Oni tam dostali na budku. Jak je tohle možný? A tady s goblinama jim vlítnem dozad. Šup, šup, šup. Seřešte je jak psi. Vypadá to tady všude, že to zvládáme. Akorát tady mají nějaký choutky. Tady mají nějaký choutky. Hoši. Pěkně je poplivej. A ještě jim tam kouký, hodíme magii Alsuta. No, vítězství je naše, ztráty nějaký jsou. Ne moc velký, ale jsou. No, konečně jsme po dlouhém obléhání konečně získali další město. Takže my si ho tady rovnou zaberem. Takže jsme ho trochu poníčili ale tím obléháním. Nicméně produkce soli
náklady na udržování pro smrtiřevy, ty my vůbec nepoužíváme teda. Což je teda škoda, že nám to dává něco, co nepoužíváme. My nemáme nic, čím bychom mohli postavit ty budovy. Ok, a tak aspoň hradby postavíme. Co se týká oprav, tak tam jsme taky na prd. No nic no, tak budeme muset počkat do dalšího kola na suroviny. Vypadá to, že jsme tady všechno odehráli. Co tady akorát boostnem si tady ty jednotky. Ale co my tam jako můžeme ještě boostnout, nic, tak boostneme výzvědy. Boostneme učitele, protože tu magii ohně používáme hodně, tak by bylo fajn, kdyby to uměli rychlejš. Tady ten náš střelec může brát střelný prach. Jdeme do toho. Kentaur, ten tady má co? Zuřivost, pasivní zuřivost. Co to znamená, pasivní zuřivost? Pak máme tady tělo z ocely. Hej. Krucinál, ty bíčí kentauři budou podle mě jako, když už potom budou mít velký level, tak budou jako docela silný. Uvidíme, jestli mě něco nevyvede z omylu. Ale momentálně, jako co se týká peněz, tam jsme out. Suroviny jsme taky out. Hrdinové odehráli všichni. Stavět není co. Každopádně výzbroj si musíme nechat na upgrade na ty moždíře. Takže u nás je teď zvědavý, co udělá Zlatozub. A další věc, co nás zajímá, je, co udělá tato katajská dračí císařovna. Jestli to oběhne, nebo půjde to oblehat, nebo já nevím. Možná bude chtít jít pro tohle město. Což my mu budeme muset zazatanem nějak zabránit v tom, ale jak? Nicméně ona tam na jeden tah nedojde. Tak jo. Máme celou provincii. Okay. Dokonce ještě jednu celou provincii. Tak, a teď my jedeme do dalšího kola. Budeme se modlit, co se stane. Dračí císař by chtěl uzavírat mírový smlouvy, nicméně on je někde, kde by nám mohl nějak uškodit. Podle mě momentálně nemá nikde armádu, která by nás nějak ohrožovala. Takže jako, proč bych to dělal? Máme tady další kolo a sídlo je prej obleháno, který? Co? Ona se vrátila zpátky a oblíhá nám Zatana. Tak je hloupá. No, nicméně, co udělal Zlatozub? Zlatozub tady zůstal stát. On se momentálně podle mě dostal do situace, kdy nemá kam utíct. Což znamená, že my ho tam prostě zrubem. A bude nám to úplně jedno, že nebude mít svoji novou provincii. Oh, to bude úžasný. Co? Na tohle popravdě útočím poprvý. Vůbec nemám představu o tom, jak je možný. To on si jako vytvoří takovejhle jako kemp, který prostě mu pomáhá verbovat, tak když na něj zautočíme, tak je to jako útok na město. Popravdě tohle vidím poprvý. Tohle je pro mě úplně jako novinka. A jediný, co já udělám, je, že já se tady postavím. A prostě ho zmasím, toho Zlatozuba, hned jak přijde. Jo, to bude taková slast. Tam bude takových mrtvol, že to ještě neviděl. Nicméně možná bych kentaury vzal dovnitř a zautočil na to město. Tyhle ty já si dám sem. Kentaury by tady mohl něco hlídat. A hlavně kouzelník mu tam může mrskat kouzla.
což je docela důležitý pro náš úspěšný boj. Tak, co my tady ještě máme? Máme tady ještě tyhle střelce. Ale kam je dát, aby to mělo, ok. Pravděpodobně, ty ale jich vyleze hodně. A doufám, že mi nevylezou až tady. Kentaury jsme řekli, že pošlem dovnitř. Krávomila asi taky. A dělostřelectvo podle mě jako nebude mít moc velký impact v tomhletom boji. I když, co já vím, postavím je tady a uvidíme, třeba něco trefí. Tak jo, jdeme do nich. A je rovnou vlítneme těma kentaurama. Krávou vlítneme tady na toho. Nemyslím si, že by krávo milo, že by naši kentauři měli s tímhletím problém. Bylo mi to taky nějaká odnož Aziatů, tyhle, když vidím ten knír. Nicméně mají tady goblini. Oni mají taky goblini otroky jako my. Haha. Tam zdrhají pro boha. Tak, ty přijdou za jak dlouho? Za 44 vteřin. Tak pojďte. Kde se couraj? Už se tady na vás netrpělivě čeká. A Krávomil, doufám, že dokáže z tohoto šlechtice tady. Já nevím, jestli to je šlechtic. Co on je to jako zač? Když může vystavět vždycky nějakou oblast, kde mají prostě udělaný malý městečko. Nebo spíš je to kemp, nebo nevím, co to je. Takže to asi podle mě jako nebude šlechtit. To bude nějaký. Jako mají admirály temní elfové, že jo? Tak tohle to bude něco podobného. Tak, jejich jednotky už dorazily. Už je tam docela smažíme. Já tam rovnou namrskám nějaký kouzla. Ať je pěkně osmažíme. Každopádně ty střelci. Jo, střílej. Střílej do nich, to je fajn. Nicméně měli bychom je dát trochu blíž, ať můžou pálit do těch boků. Tady si ty jednotky trochu pivo, oni to dostali tady dovnitř. Pak jim tam pošleme kdáje na pomoc. A šutíme to tady tyhle z toho boku, to je absolutně neuvěřitelný. Ty budou mít zase killů. Posunu je zase kousek dopředu, co tady? Oni vám zdrhli. Já jsem neřekl ale zastavit, já jsem řekl zničit. Ty on ten Krávomil od něj dostává docela. Nečekaně. Nečekaně. Možná by se jako mohl taky zapojit do bitvy. Ale oni nás docela tlačí, to mě docela překvapuje. Tak je ještě osmažíme. A ještě je trochu připálíme. Možná by bylo fajn je stáhnout sem a doplnit ty linie. Ale musíme to hlavně hrát tak, ať mají ty střelci volný. No, podívej se, už se jim to tady celý rozpadá. Byli bychom schopni zabít Zlatozuba, asi ne, ten nám prostě zdrhne. I když jako popravdě on nemá kam utíct, tak jako by bylo jako dost možný, že zakápne. No, vypadá to, že tohle asi nedopadne. Tyma, ten Krávomil fakt dostal po hubě. No tak tam musíme hold poslat. Naší jízdu, protože tohle je poslední věc, která nám tady brání v tom, počkej, už jsme vyhráli, no dobrá.
Jsem zvědavý po téhle bitvě, kam bude ustupovat Zlatozub. Nicméně, ok, 94 pracovní síla je pro nás rozhodně lepší. A vypadá to, že Zlatozub... Počkej, on se tudy jako prošmíknul, jako jo. A já ho nedoženu. Jak je možný, že ho nedo... Co? Get it, Allahs! Water! Get off! Mě neříkej, že já ho tady teď budu nahánět po celých prdelkách. No, očividně asi jo. No, důležitý je, že jsme se zbavili týhletý hrozby. Další věc je, že teď chceme tohle město. Budeme schopni ho oblehnout a zlikvidovat. Nicméně máme tady pořád tohohle toho joudu. Ten kdyby se rozhodl, že bude něco verbovat, tak by to mohlo dopadnout blbě. Nicméně určitě s touhle armádou jdeme na tohle město poslední, který tady mají. No a možná se pak posuneme níž, no. Nargl momentálně, jo, už mu zabral další město, takže už má jenom dvě. Takže teď přišel o armádu, nebo nepřišel o ní úplně, a ještě přišel o město. Joj, kamarád bude mít fakt velký problémy, je Zlatozub. A je dost možný, že jednoho dne prostě bude vygumovaný. A pokud ne, tak ho vygumuju já. No, ale... My teď momentálně... Nechci se stavit úplně k tomu městu. Protože by... i když proč, proč bych tam nemohl? No. Je to úplně jedno, jestli to oblehneme... Oblehneme z blízka nebo z dálky. Nicméně důležitý je, že nám tady teďkom prudí tady ta potvora, kterou my prostě zničíme. Takže jdeme na ní. Jdeme teda se podívat tý naší krásný dračici na zoubek. Nicméně ona teda má hodně těch terakotů. Ona má 6 terakotů. Což je teda absolutní raketa. A my vlastně, ježišmarja. Okay, tyhle ty jednotky, ty půjdou asi do předních linií, ty jsou postradatelný. Momentálně asi jako úplně nejvíc. Takže s těmahle jednotkama, tyhle možná je napadnu jako do boku, no, ale... Střelci by možná eventuálně mohli něco províst. Nicméně my si naší armádu dáme asi jako, když jako kam bysme ji jako chtěli spát ještě, jako my nemáme moc kam bysme s ní uhejbali. No hlavně jízdu si dáme sem, to když tak objedeme a tady zachytíme co tady bude. Dělostřelectvo si trochu natočím. Akorát tyhle ty šmejdi na nás dostřelej, co? Kde jim končí ten dostřel? Ty krásy, ty to dostřelej až nahoru. No tak já mám pocit, že asi budeme muset na ně vyběhnout. Mám takovej pocit, neblahej, že to bude rush. Musíme, ty vole, trpaslíce jako nejsou zrovna ty vole dobrý rašeři. Mám takovej pocit, že tohle bude jako rush za smrtí. Tohle bude hodně rychlej rush za smrtí. Tohle bude zajímavý. Každopádně Zatana a kouzelníčka si dáme dopředu. Krávomila někam do boku. A tohle je co? Jsou taky střelci, jo. Já ti dám takový i EU, že se ti z toho hlava zatočí. Kdyby tady náhodou byl takovej divnej střih, tak je to proto, že mi tady pípal telefon. Ale my se vracíme zpátky k tomuhle tomu fajtu a jdeme je prostě rozdrtit. Já si to trochu zpomalím. A... Tyhle ty jednotky prostě pošoupnu dopředu. Dělostřelectvo by mělo fungovat furt. Tady ty střelce šoupnem sem. Kentauři poběžej za nima. I když možná jsme je nemuseli dávat tak daleko, protože koukám, že tady je Djoura jako blázen. A co to naše dělostřelectvo?
Co bychom měli vybrat za target? Kouzelnička pošlem dopředu. A přemýšlím, co vybrat za target, jako za nejdůležitější jednotky, které zničit jako první. Ty terakoty hlavně musíme napadnout. Ty terakoty nám budou dělat jako problémy, dle mýho názoru, a to teda jako silný. Tak, pěkně to tam zbombarduj, nicméně to trochu zrychlíme. Tady upálíme ty jejich přední linie. Kam to jde, ten proboha? Kam to couvá? Ne, žádný kouzleníčko. Prkínka o mě trefí. Dvě jednotky. Zasran jeden. Tady bude asi jako fight pořádnej, nad fighty. Nicméně kentauři tam už jsou. Každopádně musíme je poslat na ty terakoty. Ty terakoty musí být zničený. Ty tam nemůžou dělat bordel. Šup. No nejhorší je, že my jim tam vlastně nemůžeme... No, ok, dáme jim tam boost. Bombarda Maxima asi jako nikde nebudeme mít možnost moc využít. Nicméně počkej, zatane ty vole, tady je dračice. Šup, jedu. Vůbec se s ní nepárej. A já koukám, že našemu kouzelníčkovi docela nakládá. Zkusí tam se smažit aspoň trochu. Aspoň trochu, to ty naši kentauři tady. No, ty začínají mít docela solidní problém. Bylo by potřeba jim trochu pomoct. Škoda, že nemáme nic vyrobeno v pekle, že bychom to pohýlovali. Ale můžeme tady busnout ještě tyhle ty... Krucinál. Mám ty třetí kentaury. Jsou tam všechny troje. Tak, ten tam zdrhá. Pošleme tam Zatana ještě. Bylo by fajn na ty terakoty použít ty naše střelce. Jako v podstatě už mají jenom ty terakoty, že jo? Na druhou stranu já jako úplně nechci přímo ty kentaury. Znamená, že já ty kentaury asi jako odvolám. Když se tato člověk podívá, ty jejich terakoty ty vole likvidujou i ty naše kentaury, což je teda zvláštní, oni mají mít výhodu proti velkým. Ona se ta dračice vrátila, ta hlupačka. Zatane. Tak, ty střelci, šup, jedu. Ty terakoty musíte rozstřílet na hadry. Kentauři utekli všichni, neutekli, tyhle tě tam zůstali. Šup. Dopryč. Okamžitě ostřel bytě. Fofrem, jsem řekl. Ty ale ten náš kouzelníček docela dostal, ty to mě docela překvapuje. To ty střelci, dostřeli na všechny ty terakoty. A i toho terakotu je třeba sešupat, zlikvidovat
skrouhnou ty naši kentauři, ale dostali docela dobrou bídu. Ale tankovali to docela dlouho, což je ucházející. No, ale naši střelci se na to očividně postarají. Ti to tam zmasej. A to už jsou poslední ohniska jejich, oni už nemají nic. Dokonce jim i dračice tady zakápnula, podívejte se na ní, jak vyplazuje ten svůj hnusný ksicht mrtvej. No, terakoty jsou dole a my můžeme ukončit tuhle tu bitvu. No, město jsme ubránili před dychtivou dračicí. Nicméně, 200, ok, vezmeme si pracovní sílu. Když člověk přepočítá tu pracovní sílu, kam ty si myslíš, jako že jdeš? Ty si myslíš, jako že mi utečeš? Takže páně, tahle tam nedojde, takže budeme mít ještě jedno kolo, takže tohle to rozhodně dorazit. Tuhle tu armádu rozhodně ukončit jejich život. A pak se vydat k tomuhle městu. Tady už máme doverbováno. Tady taky, což znamená, že my si tu armádu přehodíme sem. Čup, dáme si tam ty váloční stroje. Vezmeme si od nich tyhle ty dvoje střelce. A máme tady tři místa ještě v té armádě. Ale my potřebujeme jedny tyhle pekelní stráže. Takže si ty pekelní stráže vezmeme a chceme si tam naverbovat hrdiny. Odolnost vůči střelám, fyzická odolnost. OK, takže půjdeme asi do tohohle. A chceme si tady ještě naverbovat pekelního kastelána, který má sílu zbraně plus 10, akorát teda jako sílu zbraně na blízko asi, co? Což nám teda jako úplně jako neto. Že si dáme příjmy z kořisti po bitvě? Asi jo. Takže máme další dva šlechtice, tedy další dva hrdiny. Já nevím, proč já to furt pletu. Hrdinům říkám šlechtici a šlechticům říkám hrdinové. Tady si boostnem si střelectvo, koukám, že my tady toho máme nějak víc ještě. Tady si dáme učedníka. Tady máme konečně 20. level, nebo jsme ho už měli. Já už se v tom nevyznám. Takže zvýšíme magické rezervy. Tady náš správce, který si zasloužil taky nějaký boost pro sebe. Jo, tady my chceme boostnout tu zbroj pro něj. Ohnivou hlavu. Tady máme toho našeho novýho kentaura. Tak, příštím kole je nacpeme do armády. Ať nám tam podporují ty naše jednotky. No a... Tady my jsme chtěli jít do té magie Hasuta, že jo? Do magie Hasuta, ne, do magie ohně. Protože my máme většinou jako mágů ohnivých, že jo? Tady, takže my máme odehráno. Jo, akorát Skalix ještě neodehrál. Tomu se teda ještě pomalu doplňují jednotky. Nicméně my ho posuneme níž a budeme zautočit a zabrat další města. Jo, ale počkej, co se to děje tady? Co se to děje tady? I když to nejsou nějak jako vyloženě silný jednotky, já si myslím, že s tím bychom se měli být schopni poradit s touhle armádou. Takže když se střetnem, tak dostanou znova na zadek, na holou. No a dámy a pánové, ale tady já se s váma pro dnešek rozloučím. Máme zase už odehráno, máme ten správný čas na to, aby jsme to ukončili. A budeme čekat zase do dalšího dne, kdy vyjde konečně další řeš, která ukáže Katajcům, že z této části, této země, musí vysmahnout, jinak
je vyhladím. Takže dámy a pánové, pokud se vám tenhle díl líbil, rád vás uvidím i příště. Takže hej rup a bye bye.